Postupovali jsme následovně s tím, že dotyčný, který uváděl tyto zdravotní potíže, přinesl ty láhve, ze kterých teda pil, byly to otevřená balení, které jsme vzali na laboratorním vyšetření, a stejné výrobky jsme teda odebrali i v těch dvou zařízeních, kde si koupili tady tyto lihoviny. Kdy budou známy výsledky? Výsledky budou známy, počítám tak do týdne, maximálně 10 dnů, že by měly být k dispozici. Indicie neukazují na to, že by došlo k nějakému zdravotnímu postižení v okruhu tady lidí, co si kupují v těch marketech, prostě tyto problémy nejsou. Jo, s tím, že my jsme si vyžádali ty doklady, zdravotní list, rodné listy, takzvané ty rodné listy, šarže tam byly, kolky, takže není momentálně důvod k pozastávce nebo nějakému vyřazování.